Dobrý den, dnes bych chtěl mluvit o tématu, které se diskutuje u nás v poslední době, a to je ochota nebo neochota bank poskytovat úvěry zbrojnímu průmyslu a otázka, jak to souvisí nebo nesouvisí s aktuální situací na Ukrajině. Moje video je v takovým, bych řekl, pilotním videem. Chtěl bych se věnovat k tomu jako sérii, videí, vlastně je to motivované rozhovorem DVTV, kdy DVTV si vypíchlo z toho rozhovoru s plukovníkem Otakarem Foltínem tu jednu věc, kdy Otakar Foltín mluví o tom, že neochota bank financovat zbrojní projekty je zvrhlostí, protože je to vlastně jakýmsi odepřením pomoci Ukrajině. Já chci předeslat, že chápu tuto motivaci vlastně ty Foltína. My se známe, Ota je jeden z těch, kterým leží opravdu osud Ukrajiny na srdci už od samého počátku a dokonce už před válkou. My jsme byli v v kontaktu a dokonce jsme se snažili být součástí nějakých iniciativ na rozhýbání nějakých věcí. Takže já chápu tuto motivaci, pokud se vlastně spojuje ta neochota bank s tou aktuální situací na Ukrajině. Ale není to jenom tento rozhovor. Vyskytlo se toho víc. Ministrně Černochová o tom hovořila, že je potřeba něco dělat s neochotou bank financovat a zbrojní průmysl. Já se nechci pouštět do toho, že bych spochybňoval nutnost financování zbrojního průmyslu, ale mojí základní tezí je, že jedna věc je potřeba zvýšení úsilí na pomoci Ukrajině k tomu, aby válku úspěšně vyhrála. A druhá věc je otázka našich zbrojních kapacit, zbrojních kapacit západu. Já souhlasím s tím, co bylo řečeno v tom rozhovoru na DVTV o tom, že vlastně teď je zapotřebí rozhodnutí na strategicko-politické úrovni a k tomu rozhodnutí je zapotřebí určitá politická vůle. S tím naprosto souhlasím, ale domnívám se, že to rozhodnutí, o kterém je řeč, které je potřeba na té politicko-strategické úrovni, se netýká rozhodování o zbrojních kapacitách Západu a o doplňování zbrojních kapacit Západu. To, co je podle mého názoru zapotřebí, je rozhodnutí na politicko-strategické úrovni o využití stávajících kapacit Západu, stávajících, myslím, těch kapacit, které jsou na skladech Jednotlivých aliančních zemí, a které jsou okamžitě, okamžitě poskytnutelné Ukrajině. Trvám na tom, že tohle je klíč. Západ má v současné době dostatek kapacit na skladech, aby je mohl poskytnout Ukrajině takovým způsobem, že Ukrajina dokáže tu válku rychle ukončit, bez toho, aby Západ ohrozil nějakým způsobem svoji momentální obrany schopnost. Vemte si, že jenom Spojené státy mají zhruba 3000 těch raket s dlouhým doletem, těch 300 kilometrových Atakamsů a minimálně polovina z toho je na skladech. To znamená, není rozmístěna u amerických jednotek a jsou okamžitě poskytnutelné. To znamená, Tisíc, možná tisíc pětset těchto raket by mohlo být rozhodnuto jenom na základě exekutivního rozhodnutí prezidenta Bidena, protože k tomu nepotřebuje souhlas kongresu. Viděli jsme dobře v říjnu někdy, co čtyři tyto rakety dokázaly uh, uh, udělat uh, s, ruskými, uh, s ruskými vojenskými schopnostmi. Čtyři rakety do velké míry devastovaly ruskou flotilu raket K-52, pardon, helikopter K-52. Čtyři rakety. K dispozici je více než tisíc. Spojené státy mají k dispozici stovky letadel A-10 Thunderbolt a jsou zakonzervovány v Arizonské poušti. Zřejmě už nebudou použity. Jsou to letadla, které požadoval ministr Znikov po americkém ministrovi obrany na podzim roku 22, Právě v ten kritický moment, kdy Ukrajina vyhrála operaci v Charkově a v Chersonu. Tyto letadla jsou speciálně vyrobené, nebo jednou z jejich charakteristik je schopnost ničení ruských tanků, kterou dokonce prokázali i v, na Blízkém východě při operaci Pouštní bouře. Samozřejmě v prostředí, které je Zahuštěno protivzdušnou obranou, to znamená, těmi ruskými liniemi by tato letadla byla zranitelná. Ale za prvé, to je riziko Ukrajinců, kteří si sami vybudovali už nějaké virtuální tréninkové centrum na ADS. A za druhé, jsme viděli, že ta ruská protivzdušná obrana slábne. To znamená, zase není žádný důvod k tomu, aby nebyly poskytnuta tato letadla speciálně schopná tedy ničení ruských tankových kolon. To samé s F-16. F-16 už dávno mohli na Ukrajině lítat. I teď, co jsou vlastně připravovány těmi západoevropskými státy, holandském, dánském, norském, Belgií, tak všechno to mohlo být daleko rychlejší, ale tyto západoevropské státy upřednostňují svoje biznesové zájmy a vlastně deklarují, že Ukrajincům poskytnou F-16, ale jako komplexní balíček. To znamená včetně servisu, včetně zajištění, prostě logistiky a tak dále, protože tak se to používá. Pokud ten balíček uspěje na Ukrajině, budeme moc prodat někam jinam, když to Ukrajinci potřebují létat e, rychle. Samozřejmě další věcí jsou německé Taurusy a tak bychom mohli pokračovat dál. Je to vlastně otázka, jestli vůbec, nakolik vůbec, teďka v současné době země v západní části Evropy potřebují konvenční vojsko. No, ty výstavba těch konvenčních vojsk v rámci aliance samozřejmě měl jasný důvod, protože tady byl Sovětský svaz s obrovskou konvenční převahou. Teďka je otázka vlastně, nakolik to je ještě potřebné. Proto také dánové dali kompletně celé své dělostřelectvo. Takže znovu říkám, je to plně v moci Západu, aby velmi rychle, pokud bude tato politická vůle, přijal rozhodnutí na strategické úrovni a dal Ukrajincům zbraně, které potřebují ze stávajících zásob. A teď my, pojďme k budování těch kapacit a k tomu financování zbrojního průmyslu, což, jak jsem říkal, je oddělená věc, ale je samozřejmě jasné, že ta pomoc Ukrajině, jak ta dosavádní, tak i ta příští, vyprázní ty sklady a je potřeba je nějakým způsobem doplnit. To je, to je zřejmé a to já nějak nespochybnuju. Ale to, co myslím, že vyvolalo tu debatu v České republice, O neochotě bank financovat zbrojní průmysl by asi vyvoláno několika rozhodnutími, ale jedno, jedno z nich je třeba například i vlastně neochota bank poskytnout nějaké provozní úvěry některým zbrojovkám údajně z důvodu takzvaného ICG indexu, to znamená, Um, environment, uh, social and governance. Jinými slovy, vlastně je to nějaký takový princip jako etických investic, vlastně princip, který začal na bázi, na půdě OSN, myslím, že UNDP, a vlastně banky sami chtějí dodržovat tento nějaký etický princip uh, investic tak, aby nepřišli o ten ICG index, ten ten etický index což by mohlo mít dopad potom samozřejmě na jejich rating a tak dále. Takže uh, myslím, že je to možná trochu problematická definice a z hlediska toho, že pořád investice do zbrojního průmyslu jsou asi považovány za neetické, tak tam není velká ochota bank uh, možná nějaké ty překlenovací nebo potřebné provozní úvěry poskytnout. A zase k tomu potřebujeme rozhodnutí na... Politické úrovni, aby se tohle to změnilo. Já tohle jsem ochoten akceptovat, nebo akceptuji, že vlastně, jestli je to etické nebo není investovat tedy do zbrojního průmyslu, to by se asi mělo změnit a možná prostě nějaká novelizace toho systému ICG je záhodná. To s tím souhlasím, ale je potřeba také upozornit na to, že to není jediné kritérium, které sledují banky. Kromě toho jsou tam podle mě ještě dvě další významná kritéria nebo kategorie kritérií. A to jedno je vlastně to, že banky sledují. Investice z hlediska těch problematických oblastí, jako je praní špinavých peněz, podpora terorismu a porušování sankčních režimů. A to je velmi významné a je to aplikované na všechny investice. Pokud znáte trochu bankovní sektor, tak víte, že všechny banky mají velmi robustní. Systémy a screeningu těchto věcí, sledování věcí z hlediska praní špinavých peněz, financování terorismu a samozřejmě i porušování sankcí, protože žádná banka si nedovolí konflikt s americkou vládou, respektive s americkým soudním systémem, který je schopen vymáhat vlastně sankce a trestat porušování sankcí na rozdíl od evropského. Soudního, soudního systému. Takže v těch minulých dnech jsme viděli, byl publikován případ, že jeden americký senátor se obrátil na ministerstvo financí vlastně s nějakým podnětem, aby zastavilo uvažované, uvažovaný prodej té jedné americké firmy na výrobu munice do rukou. Čekoslovek Group, to znamená té jedné z našich nejvýznamnějších firm, která byla i významně posílena, tedy v době, v době války na Ukrajině, to znamená, že jeho podnětem bylo zabránit prodej té muničky Vista Outdoor a společnosti Čekoslové Group právě s ohledem na to, že Čekoslovek Group podle tedy názoru senátora v minulosti jednak mělo rozsáhlé kontakty v Rusku a jednak prodávalo přes prostředníky do Azerbajdžánů, který byl na sankcích. A z tohoto důvodu se obrací americký senátor tedy na administrativu, aby pozastavila tento, tento převod. Já nejsem schopen samozřejmě tady rozhodnout, jestli to tak bylo nebo nebylo, ta argumentace Čekoslové grup byla zase jaksi zdůvodněná, vlastně vyvracela ty, ta obvinění amerického, nebo v tom, tom podání amerického senátora. Ale tím jsem jenom chtěl upozornit na to, že prostě tohle je věc, kterou ty banky sledují celosvětově. A nejde tak jednoduše říct, že to je nějaká neochota dávat peníze na Ukrajinu. Ne, oni prostě musí sledovat samozřejmě tady tyhle ty, Věci, které mají dopad na jejich vlastně kredibilitu. A třetí věc, kterou sledují banky, tedy kromě toho etického rozměru, kromě toho rozměru praní špinavých peněz, podpory terorismu a porušování sankčních režimů, je i udržitelnost investice. A to je něco, co souvisí s tím, co jsem říkal na začátku. A to vlastně souvisí s tím, že ta válka, a jako každá válka, každá velká válka je, je, je revolucí a bude revolucí. Je revolucí v myšlení, revolucí ve válčení, revolucí ve vztazích samozřejmě mezi e, mocnostmi. Ta válka prostě změní úplně všechno. A změní způsob válčení a tedy samozřejmě změní i způsob e, užití zbraňových systémů a významu různých jako e, zbraňových systémů. A... E, už před válkou já jsem sledoval v Americe velmi vážnou a seriózní debatu o takzvaných legacy capabilities, to znamená nějaké jaksi ty staré zbraňové systémy, které vlastně by měly první přijít zkrátka při nějakých úsporných opatřeních a tak dále. Samozřejmě problém je to, co jak vlastně definovat, co je ještě stará zbraň kvůli, co je absolventní zbraň, co je nějaký systém. Vlastně definice toho pojmu, co to znamená legacy systems, je, je trochu ještě, e, myslím, že neuzavřená, ale je to, je to závažná věc. To znamená, že teďka já nevím přesně, jak vypadaly některé žádosti jo, o úvěry, ale pokud banka má poskytnout nějaký dlouhodobý úvěr e, na zbraň na, na, na příštích 10-15 let, než pokud by měl stát pomoci tomuto úvěru, protože myslím, že tak je také definováno to, s čím přichází ministrině Černochová a není to jenom u nás, pokud by stát měl pomoci vlastně k, nějakému poskytnutí úvěru privátní bankou, tak by to znamenalo, že to bude, dejme tomu, zajištěný nějakým, nějakou státní pojišťovnou, EGAP nebo ně, ně, něco takového, tak vlastně ale ta banka prostě musí vědět, že ta zbraň se bude prodávat a nebo bude potřebná ještě příštích pět let nebo deset let. Jo, a znovu říkám, tohle je možná téma, které by stálo za sledování a další nějakou debatu, abychom se zaměřili na to, jak vlastně vypadaly ty úvěry, o co banky žádaly, ale když já se podívám jenom jako laickým okem na to, co teďka rozjíždí, jakou produkci eh, Rheinmetall, jmé tomu německý, jo, tanky, munice a, a není to samozřejmě jenom on, tak eh, bankář se musí opravně ptát na to, jestli vlastně ty zbraně budou, budou, potřebné, protože ta, ta válka samozřejmě znamenala a, bude znamenat revoluci ve válčení, jo? A takže už se vyskytly samozřejmě v jejím průběhu diskuze, jestli náhodou tank není obsolentní zbraň. Tak jednoduché to nebude, a tank asi tak rychle obsolentní zbraní nebude, ale samozřejmě znamená to nějaké spojení, integrace s dalšími systémy, Myslím, že velmi vulnerabilní zbraň se ukázala vrtulník. Myslím, že taky budeme kupovat nějaké vrtulníky v té válce. A vlastně, prostě ta, ta vědecko-technická revoluce probíhá za pochodu před našimi oči, očima. A vidíme, jedna z toho je třeba samozřejmě jako nová zbraň budoucnosti, jsou ty ty, ty drony a, a tak dále, ale to jsem třeba viděl plány americké armády a plány, Brit, plány Britů na, na investice do, do dronů a do dronové technologie a to, to lze všechno řešit přesunem právě nějakých různých armádních položek a nikoliv jako novými úvěry, aspoň z toho, co jsem viděl teda já ty plány britské a americké nové užití jako umělé inteligence a tak dále. Jo, To znamená, že prostě Vůbec nové technologie rozpoznávání, jo, a, a intelligence, servants reconnaissance. Prostě to válčení bude vypadat jinak. A, můj, a, a, moje přesvědčení o tom je, že, že Ukrajina tu válku vyhraje. Já si myslím, že tady se nadhodnocuje pořád a, a, a ruská síla, respektive se ne, nepřikládá dostatečná pozornost tomu, že vlastně Rusové teďka co dělají, tak je, že pálí své strategické zásoby, táhají staré sovětské zásoby, nejsou schopni v žádném případě ani v jedné kategorii kompenzovat ztráty, které trpí na, na bojišti a samozřejmě vrhají další a další lidi v podstatě v těch nesmyslných vlnách, ale to jednou skončí a myslím si, že Ukrajina, pokud se i dostane ještě dostatečné pomoci eh, technické a kvalitativní na základě toho politicko-strategického rozhodnutí, tak Ukrajina vyhraje. Samozřejmě můžeme o tom debatovat, ale jednou ta válka skončí, to musí uznat i ty největší pesimisté. A potom, podle mého názoru, je potřeba udělat pořádný stocktaking, pořádný přehled toho co vlastně na té ruské straně zůstane. Pozemní síly budou vyčerpané, ale pořádný přehled i vlastně vývoje ekonomiky, vývoje demografie, vývoje celých, celé řady jako sociálně ekonomických aspektů, abychom dokázali odhadnout vlastně budoucnost jednak toho ruského nebezpečí, ale také i podobu těch rozeb. Jo? I ty pesimisté, nebo ti, kteří považují nebo pojímají Rusko fatalisticky, jako třeba řada polských expertů, mých přátel, kteří pro Poláky to je věčný nepřítel, který znovu zaútočí, pokud tedy bude ještě existovat, tak že válka bude znovu, jako Rusko bude připojeno k válce, tak i ti říkají, že až tahle ta válka skončí, tak bude jasné, že Ukrajina nám koupila 10 let, minimálně 10 let. Ať už ta válka skončí, jakkoliv, máme deset let na to, než Rusko, i kdyby mělo ty schopnosti, mělo peníze, mělo ten zájem, mělo ten režim, by bylo schopno obnovit nějaký konvenční konflikt. Takže a nevíme, jak ten konflikt bude vypadat. Můj názor je, že žádný konvenční konflikt v dohledné době skutečně nehrozí. To neznamená, že Rusko nebude nebezpečným státem, nebo že tam budou nějaká další jako jasná nebezpečí. Ale je prostě udělat je potřeba udělat přehled. Přehled i eh, těch technologií, vlastně, co uspělo, co neuspělo na, na Ukrajině. A samozřejmě eh, eh, ten technologický přehled bude i vodítkem pro nějaké rozhodování bank, eh, pokud mají financovat něco na příštích eh, pět nebo deset let. To je jedna věc. A myslím si, že. Nejenom, že to změní způsob válčení z hlediska toho taktičně, takticko operačního a, a těch, těch zbraňových systémů, ale myslím, že i přístupu vlastně jako k tomu válčení. A osobně se domnívám, že příští zadání politických plánovačů, plánovačů jakýchkoliv našich oponentů, nejenom Ruska, ale i dalších, bude iniciace nějakého konfliktu možná. V, Někdy se to nazývá šedá zóna, ale myslím si, že iniciace konfliktu, který v zásadě ponechá dilema západní lídrům, jestli bojovat nebo, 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 nebo nebojovat, to znamená vlastně jako oni budou ten, ten oponent bude spíše útočit na politické rozhodovací procesy a schopnost rozhodování na samém začátku konfliktu. To samozřejmě taky jako vyhodnocení toho vám dá vodítko toho, jestli je do budoucna potřeba více investovat do eh, nějakých těžkých obrněných brigád nebo do akceschopnosti toho systému, nebo jestli více potřeba investovat do eh, celospolečenské odolnosti našeho systému nebo více trénovat a, a rychlost reakce toho systému, jako teďka třeba už dělají jako Balti a tak dále. Prostě je tam celá řada proměných. A, a já uznávám, že se mají znovu doplnit sklady, a, které budou do, do velké míry vyčerpané tou válkou na Ukrajině, ale nemyslím si, že by se měly doplňovat tím, co v nich bylo před válkou, anebo tím, co se v současné době vyrábí. Že prostě jako tam je potřeba určitá sekvence kroků a musíme mít to nějaké vyhodnocení vůbec té situace. A potřebujeme, potřebujeme myslím, že do budoucna také daleko větší civilně vojenskou synergii v hodnocení hrozeb. Protože válka je věc politická a to rozhodnutí do války není záležitostí množství zbraní, ale to má celou řadu socioekonomických důvodů. A vlastně nejenom to jít do války, ale to, jakým, kam se bude soustředit vlastně budoucí náš oponent, bude určitě změněno. Jo? to znamená, že já si myslím, že do budoucna je potřeba k hodnocení hrozeb daleko více tedy civilně vojenských synergií, nejenom Hodnocení vojáků, neopakování náčelníka generálního štábu každých 14 dní, že se blíží další válka a podobně, nebo že se na ní musíme připravit. Tohle si myslím, že je potřeba jako změnit. A v tom to je poslední kritérium, které si myslím pro ty banky je také důležité pro jejich rozhodování. Takže já bych to schrnul, souhlasím s tím, že je potřeba politicko-strategického rozhodnutí, ale myslím si, že stávající systémy jsou dostatečné na, na, na porážku Ruska. A samozřejmě musíme začít plánovat tu budoucnost, ale tu až poté, co si pořádně vlastně jaká je situace a jaké jsou a jako si naše potřeby do budoucna. Rád budu diskutovat, možná na to bude řada z vás mít odlišný názor, tak jako, berme to jako interakci, můžete se posílat dotazy a tak dále. Další ještě dvě věci, které bych chtěl říct jako nějaké avízo k nějakým dalším mým videím, je to, že je potřeba se zamýšlet vlastně nad budoucí severatlantické aliance. A když to řeknu velmi zjednodušeně, raison d'être na to byl sovětský svaz. Důvod existence prostě Severoatlantické aliance byl sovětský svaz obrovskou konvenční převahou. Vlastně příběh Sovětských svaz, jak jsem uváděl v jednom ze svých jiných videí, teďka končí až teď vlastně, ten nominální rozpad byl roku 1991, teď myslím, že v podobě státu, který je schopen projektovat sílu ve svém okolí, myslím, že to, to končí, takže tohle to bude mít zásadní dopad a bude muset mít zásadní dopad na podobu aliance, která se změní a musí se změnit. Ještě nevím úplně přesně, jakým způsobem, ale některé tendence byly patrné už před válkou a budou podle mě ještě zesíleny a to je ta, že v oblasti, dejme tomu, obrany, harmonizace těch sil, obraného plánování, nějaké společné certifikace, regionálních kontingenčních plánů, to nadále zůstane tak, jak je to teď, to znamená vlastně ta kolektivní obrana, ale z hlediska nějakých intervencí na to za svými hranicemi, to znamená nějakého globálního postavení na to, ať už jsme viděli v minulosti ty intervence v Afganistánu, v Iráku, na Balkáně, v Libii, tak prostě je to jednoznačná tendence, vždycky to bude koalice ochotných. Prostě nebude to už alianční mise jako taková. A myslím si, že ta tendence k tomu, aby vlastně na to za svými hranicemi zasahovali jenom jako na základě buď nějakých bilaterálních nebo individuálního postupu jednotlivých aliančních států nebo na základě koalice ochotných se ještě zesílí a zesílí se i, i na Ukrajině. A myslím si, že pokud uvidíme nějaký, nějaké angažma v nějaké nepřímo bojové, ale možná nějaké podpůrné misi, tak to bude i na Ukrajině nějaká koalice ochotných. Takže myslím, že tahle ta tendence je zřejmá a prostě budoucnost na to, která bude zásadním způsobem změněna, bude se muset změnit. To myslím, že další velké téma. A poslední téma, kterému bych se já chtěl věnovat, v nějakém dalším videu je také právě plnění aliančních závazků a vlastně definice aliančních závazků. A tady se pozornost upnula nejenom tady, ale všeobecně na ten závazek 2% HDP na obranu, což je závazek, který vznikl na základě summitu, nebo na summitu ve Walesu v roce 2014 v reakci na, na anexi Krymu, ale je to politický závazek. To je skutečně jenom politický závazek, který má svůj význam a měl svůj význam, protože byl přijat v době, kdy opravdu velká část aliančních členů na dostatečné financování armády kašlala, takže k tomu bylo potřeba stanovit nějaký takový indikátor, který je lehce pochopitelný veřejností, lehce pochopitelný decision maker, lehce vlastně proveditelný a můžete na něj apelovat spolu samozřejmě jednak domácí mění, ale i poměrně brutální tlak prezidenta Trumpa, ale pokračuje to i dál. Takže si myslím, že to v zásadě bylo politický závazek učení ve správnou chvíli a vedl k tomu, že řada zemí začala investovat do té armády, ale zároveň je to za prvé jenom politický závazek a za druhé si myslím, že není z hlediska praktického úplně šikovný. A o tom už se diskutovalo. Diskutovalo se to už před válkou i v řadě západových evropských zemí. A to přesnější měřítko je spíše to, co se nazývá Capability Targets, to znamená cíle výstavby sil, které vzniknou z nějakého aliančního obranného plánování. Jinými slovy, vlastně nějaké obrané plánování jako multilaterální proces, které, který vzniká komunikací tedy těch příslušných orgánů na to s těmi jednotlivými členskými státy a na základě to jsou rozdělovány ty, ty, ty úkoly, jak víte, u nás ten hlavní úkol je vybudování té těžké brigády. A já bych se chtěl zaměřit tedy vlastně na v nějakým dalším videu na plnění, na tom, jak vlastně plníme ty capability targets a myslím si, že efektivní plnění těchto cílů výstavby neznamená jenom, jak naplňujeme ty cíle té výstavby, ale znamená tak, jestli náhodou si nepořizujeme něco co po nás nikdo nechce. Nebo něco, co je zbytečné. Něco, co by v regionálním kontextu znamenalo redundanci. Jo, když to řeknu, uvedu nějaký příklad. Myslím, že v minulosti se tady budoval výsadkový plouk. Bylo to oblíbené téma a náčelníka generálního štábu Opaty, který za své věrné služby státu dostal ve Veslenský post ve Finsku. Ale nevím, upřímně řečeno, co s výsadkovým plukem bude, protože podle mě ty plány e, alianční jako e, s jeho nasazením nepočítají. Takže jde o to, abychom si nepořizovali něco, co vlastně sice nám umožní plnění toho dvouprocentního kritéria, ale není e, to tedy v těch úkolech, které jsme od té aliance dostali. E, protože pak to podle mě Znamená to, že není efektivně teda naplňováno ta, ta, spojenecká, ta spojenecká vazba. Ale zatím jenom tolik a vízo k jednom z příštích videí, jak vlastně si plníme nebo neplníme ty závazky, jakým hlavně efektivním nebo neefektivním způsobem.